Poslové špatných zpráv se ve starověku popravovali. V dnešní době už jsme dále. Podávají se na ně jen trestní oznámení. Tento nevděčný úděl postihl firmu, která pro magistrát vypracovala nezávislý odborný posudek o výstavbě tunelu Blanka. Jak už jsme naznačili, není pro magistrát moc lichotivý. Takzvanou zprávu supervize získali i reportéři ČT. Neviděli přitom ani primátor. Úředníci ji totiž dobře utajují. Jaký k tomu mají důvod? Odpoví Jana Neumannová. No tak tady jsou trámy, je to zadělaný do zdi, jeden je dole a jeden takhle nahoře. A jak to ještě budete mít dlouho? No, říkali ještě, no že to bude v celku tak asi půl roku. Já jsem to nechtěl tohle tady, za žádnou cenu ne. Víte, jaké chlívě, prosím vás, já vedle toho spím tady. Já když tam v noci kolikrát se o to uhodím. Když jste to sem nechtěli dát, tak jak to, že to tady máte nakonec? No musel jsem, pač nám vyhrožovali, že to budeme muset hradit, když se s něco stane. Takže se na to podívejte, jak tady teďko, jak to vypadá, jak tady bydlíme. Já když mám blbou náladu, tak si připadám, že jsem jak za války někde pod lešením. Večer se tu nesvítí lidi, kteří vlastně bydlejí v prvním patře, tak aby se permanentně báli, že se jim tam dostane nějaký zloděj. To je jeden z průvodních jevů. Ražby tunelu Blanka. Lidé na pražské Letné se zbouřili proti největší pražské dopravní stavbě tunelu Blanka. Lešení na ulicích, praskající zdi a dlaždice, časté otřesy, statické zabezpečování domů, nic z toho jim na klidu nepřidává. Stejně tak jako vzpomínka na dva propady půdy v pražské Stromovce. Udělat to bez ohledu na to, zda teda skutečně něco bude poškozené nebo nebude, a předpokládat a očekávat, že se to ty lidi nechají líbit, že se neozvou. To je skutečně to je bordel. Česky řečeno. Stavba tunelu Blanka je od začátku kontroverzní projekt. Jde do něj každoročně nejvíc pražských peněz, zhruba 8 miliard. Nyní se nám podařilo získat přísně utajený dokument. Ten dokazuje, že pocity a strach lidí žijících nad tunelem mají víc než reálný základ. Pražský magistrát nemá podle materiálu stavbu pod kontrolou. Získali jsme velice kritickou zprávu supervize, která říká, že mohou hrozit další nehody a radnice neví, za co platí. Neznají ji dokonce ani zastupitelé, kteří mají stavbu Blanky kontrolovat. Dostali ji až od nás. V tom projektu nefunguje žádná kontrola systematická, natož nezávislá, a tento materiál jasně říká, že z toho mohou plynout velké problémy. Supervize nezaznamenala žádnou činnost dozoru investora, což má pak vliv na jednak bezpečnost té práce nebo průběhu té stavby, ale ukazuje se i, že vlastně bez té kontroly nemáme jistotu, že fakturace probíhá tak, jak má. Ten projekt je za 30 miliard, takže to je hodně napováženou. Za Prahu má stavbu na starosti Jiří Toman, šéf odboru městského investora. Právě on si zprávu supervize od firmy GRID objednal. Není to tedy žádná opoziční akce. Já tu zprávu znám, my jsme ji četli, ty závěry jsme odmítli. V tuto chvíli je to asi vše, co vám k tomu řeknu. Já jsem šokován, já obecně nejsem příznivcem celé téhleté stavby, ale domníval jsem se, že když už se rozběhla, tak probíhá standardním způsobem a takhle velká stavba, že má dostatečný dozor a alespoň, že se zde nevyhazují peníze a nedělají kroky, které by nebyly pod veřejnou kontrolou. Když je takováhle zpráva, co by to mělo znamenat? No tak samozřejmě první je, že by se měla okamžitě veškerá činnost zastavit, nově nastavit podmínky, potrestat nebo dohledat viníky toho, kteří vůbec takovýhle stav umožnili. Kritika ve zprávě supervize padá především na hlavu firmy Engineering dopravních staveb, zkráceně IDS. Ta má pro město všechno okolo tunelu zajišťovat. Kritizuje se ale také právě odbor Jiřího Tomana. Některé z těch závěrů supervizora se my jsme se ztotožnili, většinu jsme jich odmítli. A na co teda tu supervizi máte, když jí takhle nevěříte? Proč jste si ji objednali? Správná otázka. Ne, že ji nevěříme, já se můžu pouze domnívat, proč je ta zpráva napsána tak, jak je napsána, proč vyzněla tak, jak vyzněla. V současné chvíli uvažujeme o tom, že pokud supervizor nezlepší svoji práci, tak s ním nepochybně tu smlouvu rozvážeme. Takže když vás někdo kritizuje, tak s ním rozvážete smlouvu? Když vás někdo kritizuje neoprávněně a nepravdivě, tak s ním rozvážeme smlouvu, ano. Podle ředitele Tomana má prostě město stavbu plně pod kontrolou a tak se kritikou dál nezabýval. Pan Toman je zvyklý na to, že mu lecos projde, takže chápu, že jaksi se nechce nechat znervóznit výsledkem této supervize, ale
podle mě je to jasný signál, že by se mělo kontrolovat a zkoumat hlouběji a dál. Největší spor je o počet pracovníků, kteří dělají technický dozor. Ti jednoduše řečeno kontrolují, zda se staví vše tak, jak má. Měli by osobně dohlížet například na to, jestli se do země naleje správné množství betonu a jestli ho pak náhodou město nezaplatí třikrát. Podle supervize by takových kontrolorů mělo být 50 až 60. IDS jich má na stavbě pouze 14. Zpráva říká, že to je zoufale málo. My jsme obsah této zprávy supervize souhrnného závěru vyhodnotili jako vědomě nepravdivý. Já si to vysvětluji jako v boj, konkurenční boj, který ze strany společnosti GRID přesáhl mez tolerovanou zákonem. Ale to říkáte vy, že to je nekalá soutěž. Mě zajímá, jestli by město si na to nemělo udělat tedy svůj názor, tím, že by oslovilo někoho, kdo je nezávislý, a ne, že by hrozilo GRIDu, že jim vypoví smlouvu. Ale znova říkám, vy říkáte B a neřeklo se A. Tady se hovoří o jevu, že někde je něco špatně a pojďme to zkoumat, že to je špatně. Ale ono to špatně není. Ale to říkáte vy, no to je jasný, že vy to říkáte. Kdyby to bylo špatně, tak se nestaví, ta stavba spadla jako celek a nikdy nebude otevřena. Ta stavba spadla dvakrát. Ta stavba, já mám na mysli defekt, který by byl fatální. Toto není fatální defekt. Otázka je, co by bylo fatálním defektem. Dva krátery v jednom z nejnavštěvovanějších pražských parků to prý nejsou. Měla by se propadnout půlka Letné nebo Troje? Ale právě havárie ve Stromovce jsou dobrým příkladem. Díky policejnímu spisu můžeme s jistotou říct, že během propadu půdy se nikdo z technického dozoru firmy IDS na místě neukázal. A to se půda postupně propadala několik hodin. Času tedy bylo rozhodně dost. Když říkáte, že tam je kvalitní technický dozor, kde teda ten technický dozor byl, když se to propadalo? To já nevím, samozřejmě. Byl přesně tam, kde byl zapotřebí, to znamená, byl dislokován přesně podle harmonogramu svých prací, vnitřní organizační struktury a plnil úkoly podle smlouvy. My se dozvídáme, že klidně může se propadnout kus stavby. Vždyť tam nedaleko bydlí lidé. Víme, že už dneska se ti lidé bojí o to, co se s nimi stane. A vraťme se právě k lidem do ohrožené pražské čtvrti Letná. Ti se mezi tím spojili, napsali petici a požádali o to, aby jim magistrát zaplatil jimi vybraného soudního znalce. Tak, aby měli alespoň nějakou jistotu, že jim v odborných věcech nevěší nikdo bulíky na nos. Nemáme absolutně důvěru v tvrzení a v provádění údajně bezpečných prací v rámci ražby tunelu. A doufali jsme a doufáme, že ten znalec přece jenom nám podá objektivní a když je to náš znalec, skutečně pravdivé informace. Znalec skutečně začal pracovat. Zatím prochází domy, zkoumá trhliny, sleduje měření. Já teď tady budu fungovat k tomu, aby problémy, které vznikly nebo vzniknou, aby jsme nějakým způsobem společně řešili. To znamená, jestli máte jaksi pocit, že vám ty poruchy vznikají, tak se dohodněme, vyvoláme jednání a bude se to nějakým způsobem řešit. Na pražském magistrátu se zatím neznepokojují. Jiří Tomán se dokonce, až do naší reportáže úspěšně, snažil kritickou zprávu utajit. Vy jste tu zprávu někomu předával? Informoval jste o ní někoho? Tuto zprávu jsem oficiálně nikomu nepředával. Takže pan primátor tuhle zprávu neviděl například? Ode mě ne. Viděl ji někdo například z dopravního výboru? Opět, já jsem dopravnímu výboru žádnou takovouto zprávu nepředával. Já jsem požádala pana Tomana, poté co jsem se dozvěděla, že takový materiál existuje, aby mi ho předal. Požádala jsem ho to v polovině ledna, máme polovinu února, ten dokument stále nemám. Takže v tomhle se ukazuje, že město asi nemá úplně čisté svědomí a snaží se ty informace zadržovat. Petra Kolínská žádala o ty zprávy supervize, stále je nedostala. Proč? Už jsou v poště. Jenže v magistrátní poště nastala nejspíš nějaká zásadní komplikace. Ani týden po natáčení Petře Kolínské nic nedorazilo.